mikrofonu TV Střáby Oko jsme po utkání Prostějova s Havířovem přizvali hráče, který je kmenovým hráčem Jestřábu, ale v současné době hostuje v Havířově. Je jim útočník Václav Majdl. Václave, gratuluji k vítězství, na úvod vás poprosím o zhodnocení utkání. Tak já si myslím, že to bylo vyrovnané utkání, prostě ze začátku tlačilo, pak trošku jsme si po první třetině řekli nějaké věci k tomu. A já si myslím, že rozhodlo to, že jsme byli důraznější v koncovce, že jsme stáli prostě před tím gólmanem, aby neviděl, a to rozhodlo. Jak jste se hecovali se spoluhráči z Prostějova před tímto zápasem? A tak něco proběhlo, ale tak hokej je to, že každý den se může změnit prostě ten mančaft, takže prostě jenom jako tak sportovně jsme to vzali. Jak jste si užil tu atmosféru na prostějovském zimním stadionu jako host? Tak jak jsem si to užil, tak určitě bych chtěl poděkovat prostějovským fanouškům, že se ke mně zachovali hezky, že tam vyvolávali moje jméno, tak to bych jim chtěl poděkovat, a já si myslím, že to proběhlo úplně v pohodě. Nahrál jste na první havířovský gól. Jaké to pro vás bylo prosadit se proti vašemu mateřskému klubu a klubu, jehož jste kmenovým hráčem? Tak prosadit se. Tak pro mě to byl prostě zápas jak každý jiný, jestli jsem v Havířově nebo v Prostějově nebo v New York Rangers, prostě jsem hrál naplno a jsem rád za to, že to vyšlo a vyhráli jsme. Jak se vám v Havířově zatím daří? Já si myslím, že se mi daří dobře a jsem za to rád. Havířov měl šanci prostě hrát a ukázat se to, co umím. Prostě potrénoval jsem trošku teď v té pauze, takže se cítím trošku líp a zvedám se pomalu, takže určitě bych jim chtěl za to poděkovat, za tu šanci. Václave, děkuji za rozhovor, ať se daří. Máte zač, děkuji.